Takže čau, vítám vás u nového videa a rozhodli jsme se, že uspořádáme takovou menší sbírku na Vánoce, na útulek. Chtěli jsme původně udělat soutěž vlastně motokrosové věci, ale rozhodli jsme se, že asi úplně nejlepší bude to darovat těm, kteří si ty peníze nemůžou vydělat a budou úplně nejvíc štědří za to, když něco dostanou. Tak jsme se rozhodli, že uspořádáme menší sbírku na zelené vendolí tady u nás ve Svitavách. A teďka si můžete podívat vlastně, jak to všechno dopadlo a kolik jsme vlastně toho vendolí donesli. Video točíme je hlavně z důvodu toho, aby jsme vám všem poděkovali za dary, jak peněžní, tak jídlem, belíšky, misky. Fakt moc děkujeme za to, že jste byli ochotní nám tyhle věci svěřit. Samozřejmě byla i možnost poslat to přímo na zelené vendolí. Tím děkuji i těm, kteří poslali finanční částku nějakou, jakoukoliv, je to úplně jedno. Důležitý je, že člověk prostě vezme svých 50 korun například a daruje to někam, kde to bude mít smysl. Díky moc. Tímhle videem bychom vám chtěli popřát hodně štěstíčka, zdravíčka do nového roku za tým Lama Moto a mějte se. Čau. Čau.